Vás u druhého a nového videa, je tady se mnou Denis. Zdar. Lidi, a jak jste mohli vidět v předchozím videu, byla to jedna velká zdrhačka. Demi. Drž hubu, neřej tady, vole. Nekřič, vole. Je to píčovina. Počkej, kámo. Ty vole, tak dělej. Dostali jsme se dovnitř nějakým záhadným způsobem. Policie, oplejtačky. Jak říkám, ty zákony známe líp než místní. Přesně tak, kámo. Dopadlo to tak, že jsme se vrátili na místo činu. Jdeme to rychle obtočit. Doufám, že teďka nám taky bude huhu dneska. Ten nás ochudí. Kaž? Jenom týs? Je tam? Oh, nice, je tam. Od tuhle tu vilu. Jmenuje se Villa Gold. Uvnitř je to narvaný starožitnýma věcma. Jsou tam i zlatý věci. Je to fakt hodnotný zboží. Nebudeme sdělat lokaci. Přesně tak. Ale vrátili jsme se sem kvůli vám a doufám, že nepřijdou znovu policajti, protože teď. Už to bude bastet. Teď už to bude bastet a už bychom to nevysvětlili. Takže naběhneme rychle dovnitř, obtočíme, co bude a jdeme na to. Lidi jsme uvnitř. To byl jenom týz, jestli tam je huhu, to byl jenom týz. Jsme našli daleko lepší cestu, než minule jsme skákali z toho stromu. Poprosím ještě jednou pustit, tak huhu jel dolů hasič. Tak, v pohodě a pomalu se slaň dolů. A pomalu. Jako hasič, pojď vole, po tyči vole, lez na tyči. Hezky. Ten strom jsme samozřejmě viděli, ale tady je lepší cesta, kámo. Ono šlo o to, že v tom spěchu jsme absolutně netušili kráby, vole. To nevypadá jako moc legit cesta. Co když ty dveře jako ujedou? Jak to tam vypadá? Jsme na zahradě. Tak a jsme tady lidi. Yes. Kámo, tentokrát trošku lepší cesta než to minule. To jo, ano. Teď nás s Denisem čeká ještě jedno lezeníčko. To je přes tuhle. Kámo, slyšte to taky víc v levém uchu než v pravém. Tu zeď. Pak jsme uvnitř. Kámo, tady ta lodní bedna. Lidi toho najít v Česku. A někdo už zase dělá boty. Kam to palí jako kokos. Ubohačí. Kámo, tohle to jsou pravý italský průzkumy. Lidi na to jste všichni čekali. Já tomuhle říkám trail hunting. Proč to prostě neskočí do píče a sere se s tím takhle? OK, teďkonc ještě náš zvukař. Je to náš zvukař, ne? Přesně tak, šmrdla, no. Ten vždycky doupravuje ten zvuk těch varhan tam, že jo, kámo? Yes. Pomalu se spouští ruhy. A co, huhu? Lidi, jedna věc, neberte si kroksky na pustu, jo? Myslím to sám dobře. Počkej, tady. Kámo, tady funguje elektřina. Ty krávo. Tady funguje, kámo, elektřina. Aby tady nebyl nějaký senzor, ale snad ne. Čum na to. Tři elektroměry. Buď tady někdo na černo čerpá elektřinu, anebo by tu mohl být klidně alarm, ale uvidíme. A je to vyplý, kámo. Čum na ten zámek. Teď tenhle zámek, to nepřeštípneš ani páku. Tak jo, lidi, vcházíme. Wow. Kámo. Tohle je hlavní síň. Kámo, ne, zrad na to. Víš co, v baráku, kde přes 150 let nikdo nebydlá. Kámo, ten beru sebou. Čum na to skříň. Ty židle. Kámo. Jsou fakt všechno starožitnosti lidi. A kdyby se sečekla jejich hodnota, tak to bude, budou vyšší desítky tisíce. Jsme uvnitř, kámo, a je to totálně nařvaný. Je to masakr. Jako řeknu to takhle, huhu vůbec neví, o co přišel. To jo, no. Huhu dělá největšího fréra. Já mu to vyfotím. Koukneme dál. Kámo. No mé ledničko s kámo, někdo si tam házel svíčky, no. Starožitná lednice. Žehličko s kámo. Tohle byla asi kuchyň, takhle dřív vypadaly kuchyně.
Kámo, co má takhle dřív vypadala kuchyně, že to vypadá do piče jak normální kuchyň dneska. Akorát tam jsou starý hodna. Jaká převlíkárna, kámo, tohle? Víš? Jo, to byla taková mezimístnost. Kámo, tady a tohle je ono, kámo. Vidíte se, koukni na ty fejkový dveře. To jsou dveře, to je jedno velké dveře. Pojďte se na to, to je nádhera. Kdo tohle dneska má doma, kámo? To jo, starý spisy, kámo. Pusti. GG. Lidi, tady horní patro je zavřeno. Docela masivním zámkem, když se pojádáte. Ale my se tam dostaneme nějakým způsobem. Určitě tady obejít, vylízt na střechu, cokoliv. Tak kámo, asi teď to zakončíme, no. Půjdu na velký. Teď se to zakončí na velký, jak se říká. Kámo, není ten toalet nějak strašně vysoko. Však na to znamená ani do šánu, ne? Musím jít vyrelovaný. Ty kámo, teď stůle, no. Kámo, to je špatný. Mně se zvuk nestojí, ale jo. Lidi, koukejte na tu nádheru. Proto se té vile říká Villa Gold. Stropy ze zlata. Před náma nádherná sedací souprava. Bohužel teda už trošku potrhaná, ale vzhledem ke stáří. Jak je to pohodlný, kámo? Kámo, to nejsou jak ty židle z Hornbachu, že jo? Se nedá srovnat třeba s židlí v kostelu. Posaď se, kámo, to je pohodlný úplně. Ty vole. Kámo, to nejsou jak ty židle. To nejsou jak ty židle z toho Hornbachu, že jo, nebo z Jisku. No, to jsem si minule sednul, on to křuplo, ležel jsem na zemi. Tohle je stará, poctivá, řemeslná práce, kámo. Kámo, ale ty stropy. Tady taky, podívej na ty stropy, ty jsou taky ze zlata, kámo. To je masakra. Ty vole, to je nádherný, víš co, tohle mít doma, tak jsi šéf, to jsi totální šéf. Lidi, a pravděpodobně teď přichází úplně nejlepší část. Tohle uvidíte jen u nás na YouTube kanále, tady s Denisem. Nikde jinde jste tohle vidět nemohli. Wow, kámo. Čekuj to. Tak to můžete, kámo, zlatý posazení. Pojďte se lidi na ten stůl. To je spíš součástí. Tohle byl normálně takový ten stolek, u kterého jste se mohli líčit, protože to zrcadlo zatím bylo na to nasazený, že jo? Podívej se na to posezení. To je masakr, kámo. A zase, kámo, ten zlatý strop všude. Všude zlatý strop, kámo. Tohle to ti inženýři z Hornbachu neudělají ani v Česku. To ne, no, kámo. To je vlastnoručně dělaný koberec, kámo. Jenom je vyloženě koberec. Ukaž Denisi, jak si to budeš prostě užívat s tou kyticí tady. Kámo, takhle si sednu, překřížím nožky a dám doutníček, že jo? Doutníčkos. Kámo, to je... Čum, to je normálně alkohol, kámo, ale z roku, kámo. To je alkohol z roku 1898. Ty vole. Jako tak, ty vole, to je neskutečný. Kámo, a pojď... Co kdyby, jak tam hrála epická hudba, jak kdyby našel nějaký secret chrám nebo něco. Tady knížek, kámo. Epic hudba. Ty vole, já nevím ani z jakého jsou roku. 1900 něco. To je socialistická republika, kámo. Myslíš, že to je majitel a něco takového tý vele? Sedělo by to tak. Víš? Kámo. OK, jdeme dál s Denisem. Kámo. Ty jo, další jídelna. To je masakr. Wow. Lidi, a víte proč je... Kama, tak si pohuje, že nejhorší jíba. To v Itálii takhle zachovaný, protože se to tady nekrade. Přesně, protože přesně vy to nerudíte. To můžeme jenom. Vyserte se na to. Lidi, tohle je fakt neuvěřitelný. Všude jsou pobožní obrazy. Jakmile by si tady něco odnes, tak tě to bude dohánět celý život. A budeš koukat schoulený jule, v klubíčku v rohu a budeš fňukat. Kámo, ta televize? Kámo, tehdy, aby měl někdo v kuchyni televizi. To je masakr. A tady mě doházel solidní pis.
Ten vysavač starý. Lidi, z jakýho roku je tenhle vysavač? Napište to do komentářů. To vede do ulice tohle, si myslím. Mm-hmm. Šitíčko, čum, kámo, tady jsou šitíčka. To byla nějaká švadlenka. Tady bys úplně v pohodě si ušil kalhoty, víš co? Jako babka Nečasová. Kámo, to je pravda. Lidi, zatím nestihnu žasnout. Doufám, že ten bůř to vlastně někde nezakopne. Kámo, tady je ještě česnek jako. Máš? Česneková, česnečka se tomu odborně říkám. Tady už ty stropy nejsou zlatý, ale stejně jsou, vole, starořežba. Kámo, ten barák zvenku vůbec nevypadá, víš jak? Ne. Že jo? Já bych zkusil to druhý patro. Za mě asi jeden z nejzachovalejších baráků zatím. Minimálně stálo za to se sem znovu vrátit, porušit naši dohodu s policií. Přesně tak. A natočit vám to, protože my chceme, abyste byli s náma u toho. Chceme vás brát sebou. Proto tu Itálii děláme. Jo? Samozřejmě to moře, jo? Ale tam jsme se zatím ještě nedostali. Takže lidi, to uvidíte fakt jenom teď a tady. Sem už se vracet nebudem. Potyčky s policií nám stačily, bych řekl. A tady za mnou je docela taky pěkný takový, já tomu říkám, tyhle zahradní set. Pěkný, no. Jde mi mráz po zádech, kámo. Nevím proč. Počkej, jakože tam jenci žence. Kámo, úplně jako mi fakt jela husina. Jo. Tady z téhle místnosti. Tvá kancelář. Tvá kancelář, no. Já doufám, že fakt tady nejsou nějaký senzory, asi ne. Pochybuju, silně o tom pochybuju. Tak jo, lidi, je na řadě druhý patro. Že užívejte. Už na ty provazy, to už dneska ty neuvidíš nikdy, víš co. To je... Další vysavač z roku, vole, skoč na mě z boku, jak se říká, ten dos. Nic zajímavého asi není, kámo. Tam už je to taky trošku rozbořený, tam nepůjde, nevedá nahoru. Vypatrová lustr. To byl lustr, kámo. Já to slyším. Já to slyším. Jde pravdější někoho. Skupina lidí, ale podle mě byla že nějaký turisti a ta týpka jim říkala tohle je barák, tohle a tohle týpka. Golden byla. Ty král. Co teď? Ale uvidím, no. Čí je to? Ať vykoukne z okna, ne? To je zvenku. To je Staněk, vole. Určitě, já jsem slyšel zvenku lidi. Pojď tam. Lidi, pojďte se na tu ložnici. Já teď nebudu mluvit, jo? Protože jsem slyšel nějak násilí. Kurva. Kámo, někdo o nás asi ví. To jsou ty zamknutý schody, kámo. Jo, ticho, ticho. Slyšíš ho? Ticho. Bacha, tady jsou okna všude, kámo. Kámo, co máš, že jsou píče v druhém patře, kdo by tam jako běžel? Kámo, oni ho chytli, slyšíš to? Ty vole, tohle to. Dobrý lidi, za námi měli dorazit houhu. Ne, tady z toho jde hodně velký strach. Jo, to jo, no. Čekaj, tohle stavit na zem. Hraše. Kámo, počkej. Co to tam je napsaný? Bacha, pojď. Sex.
jailovala. Čekujte tohle. To je další ložnice, to byla obrovská rodina. Kam? Kde je? Měli Ivan. Kam venku furt něco řešej. Pojď kam, Maria. Ale nás to pojď. Nájezd z lodí, jak svině. On to ještě pokračuje. Ty kráso. Lidi, tak tohle je masakr. Tak bych potřeboval domů. Ručně malovaná, že jo? Tady, nad tím je zase posvátný obraz. Jako všude. Jak je pohodlná kámo? Kámo, to je úplně porno. Dá se. Úplně. Ta skříň, kámo, hlavně za tebou, víš co? Tady byla slušná party. Tohle je hustý, tady chybějí matrace. Ale ty poctivý, kámo. Rošty, to není jako teďka. To jsou ty, na kterých ses dobře vyspal, ješ co? To není jako teďka, kdy máte jenom dřevo. Kámo. Tady je nějaký dopis. Z roku 1985. To lidi toho jsou majitele, je to Don Luigi Orion a Don Carlo Sterpy, to jsou majitelé těch paláců starý. Hele, jeden je z roku, jeden umřel v roce 1872 a druhý... Proč má kde nevíte toho nebara, jak to Stranger Things na ruce? Druhý 1940. Lidi, ještě jednu změňu, nic neberte z urbexu, chováte se jak hovada. Tady odsaď to ani stejně nejde, vole, to nejsem přes 6 pultů. Jsme asi úplně to. Takže nahoře už nic není. Ne. Tak jdem dolů, dokončíme to. A ztrát na to. Kámo, vem si na tu dobu. 1700, kolik to bylo? 1750? Jest, tak to mě jo, fakt tak si vem, že to byl úplně luxus tohle. Bylo. Luxus. Přátelé, jo, jsme tady pravděpodobně na konci. Přesně. Viděli jste úplně všechno, obtočili jsme celou vilu. Jednou jsme dostali trošku jako takovou, nechci říct schýzu, ale slyšeli jsme jako celou hlasy lidí, kteří se bavili. Zase říkám, ne kámo, už zase stejný scénář. Ale to už bychom šli, kámo. Tentokrát už bychom se to nekeceli, ale máme všechno obtočeno, doufám, že jste si to užili. Pokud se vám takový videa líbí, tohle v Česku nenajdeš, ale říkám to na posled. Lajkujte to video, sdílejte to, odebírejte nás, protože ještě přichází asi dalších 10 videí z Itálie. Máte se určitě na co těšit. Denisi. Instagramy sledujte povinně. V popisu a my se uvidíme u příštího videa. Mějte se hezky a zatím čau.